Čím vám můžeme pomoci? Ať hledáte zaměstnání nebo už do práce chodíte, mohou vás napadat dotazy, co po vás zaměstnavatel může požadovat, na co máte nárok, jaké máte povinnosti, o co si zaměstnavateli můžete říct. Můžete mít dotazy k pracovnímu právu, životopisu, motivačnímu dopisu, pracovním smlouvám a dohodám, ale i souběhu zaměstnání a invalidního důchodu. Kdy a jak se zaevidovat na úřadu práce? Podpoříme vás při samotném jednání na úřadu, vyplňování online žádostí, sepisování odvolání a námitek. Můžete se na nás obrátit s dotazy k podpoře v nezaměstnanosti a při rekvalifikaci, jak požádat o zařazení do pracovní rehabilitace, ale i k různým dávkám, jako je například mimořádná okamžitá pomoc. Superdávka, dávky pro osoby se zdravotním postižením a příspěvek na péči. Poskytneme vám poradenství k vyplnění žádosti, sepsání námitky, odvolání, včetně používání aplikace Jenda. Pomůžeme vám zjistit, na co máte nárok a v případě potřeby půjdeme na jednání společně. S uplatňováním práv vám pomůžeme i u dalších institucí a služeb v regionu. Sdělíme vám možnosti, jak můžete svou situaci řešit. A pokud máte problém s komunikací, využijeme takové techniky, abychom si porozuměli, a to jak při přípravě podkladů, tak i v terénu. Projdeme s vámi, zda máte nárok na důchod, jestli máte splněnou potřebnou dobu pojištění. Pomůžeme vám i s online podáním žádosti či námitkou. Poskytneme poradenství k invalidním důchodům, starobním, ale i dalším. Pokud jste zadluženi, získáte informace k možnostem řešení dluhů. Věnujeme se otázkám, co lze dělat, když člověk nemůže splácet, ale i problémům v exekučním a insolvenčním řízení. Bezplatně podáváme návrhy na oddlužení. Při řešení bytové problematiky poskytujeme informace v možnostech bydlení. Získáte podporu při hledání bydlení, zodpovíme dotazy k nájemním smlouvám, pomůžeme, abyste věděli, na co máte právo a jaké máte povinnosti. Srozumitelně vám sdělíme informace, abyste se orientovali v zákonech a soudních procesech, v zákoníku práce, v občanském zákoníku, například v otázkách opatrovnictví, v rozvodovém řízení, výživném, péči o děti a podobně. Dozvíte se, zda máte nárok na bezplatnou právní pomoc. Pokud si nejste jistí, zda se na nás můžete obrátit, tak neváhejte a zavolejte, napište nebo přijďte osobně. Lidem se zdravotním znevýhodněním ve věku od 18 do 64 let věku